Pravidelně v polovině listopadu se široká veřejnost sjíždí do České Třebové k rotundě svaté Kateřiny. Důvodem je dnes již legendární jabkancová pouť. Ta letos zaznamenala svůj 57. ročník. Ochutnat jabkance neboli místní bramborovou specialitu přijíždí do České Třebové každoročně řada lidí. Ze samotného názvu by si leckdo mohl myslet, že se tato pochoutka vyrábí z jablek. Ku podivu tomu ale tak není. Název jabkance vznikl, protože se tady v té čtvrti říkalo bramborám zemský jabka, proto jabkance. Ale s jabkama to nemá nic společného. Množství brambor, z kterého se tato pochoutka vyrábí, je čím dál větší. I se začínalo poprvé dělat z metráku, pak to stoupalo na 2-3. No a pak, když jsem převzala já, tak jsme začali už 8 a dneska je pravidlem 10 a pokud je kulatý výročí, ať je to na 5 nebo na 0, tak děláme z 12 metráku. Prodej samotných jabkanců začal v chalupě u kostelíčka v 7 hodin. Kuchařky a kuchaři si tak museli přivstát. Samotný postup výroby je takový, že se nejprve brambory uvaří ve slupce, potom se slupka oloupe a brambory se namelou. Potom se utlučou v takové dřevěné vaničce, dřevěným tloučkem, potom se trošku lehce ručně zpracuje a udělají se takové bochánky, které rozválíme, naplníme vlastně tvarohovou nádivkou, přehne se to. Dá se to na plech nebo na pláty a upečeme. Potřeba je pochopitelně také řada ingrediencí. Kolem toho 200-300 kilo tvarohu, to nevím přesně, cukr, moučka, máslo potřebujeme, sůl, to je všechno. Na tuto specialitu se stejně jako každý rok stály dlouhé fronty. Námi oslovení návštěvníci si ale i tak akci chválili. Výborný, jezdíme pravidelně, takže je výborný. Mě chutnají výborně, proto sem jezdíme. Je to tu pěkný, jsme tady poprvé, no tak. Až na tu frontu to jde, no. Hlavní hudební program začal nedlouho popoledni. Nejprve se divákům představili kluci Janíčkovi. Po nich následovalo tradiční hlášení policajta a jabkancoví umělci. Co tak bolest přejde, ale víte, ona už možná ani nebude nikdy svítit, víte? Ale prosím vás, pane majore, to nechte na mě. Já si ho odvedu domů. Kulturní program uzavřela svým vystoupením kapela Medvědi.